Ciao. Ciao, Ahoj, ahoj. ahoj, čus. Musím jít stažit kiny. Nemusíš, ne? Tak to stáhni přes telefon studna. A teď já už ty GTčka mám za chvíli, ale já tady hledám safety card na tu předojebku. To ne v informacích. Ale na to se vyser, vole. Normálně to klikni na Rise server, vole. A ti nainstaluje sama všechno. Čau. Mě nějak všechno blbne, strašně pomalu mi to tu jede. Server ani nemůže najít, nevím co se robí. V race chatu je odkaz na server. Jo. Jenom skin pak byl, ne? Na stahnutí nový. Safety karábka. No, mám ji nakopčenou. To je ta 1.2.7, ne? To bylo 1.2.7 je součást archivu 7Z. Asi mám.
Čau. Čau. Tak, mě to lidí... content manager. Něco nemám, že se můžu připojit, ale... Safetycar. No, safetycar jsem teďka stahoval a hlásil jsem ho tam. To je skinpack? Skinpack? Ten nemám a ten musím mít. Kde musíš? Nemusíš? Tak nemusíš. A ten safetycar? Safetycar asi ano, no. Tady jsem taky tam teďka přehodil. A ty GTčka, ty mám teda asi měsíc už, ale jo, ale... Jestli byla nějaká aktualizace mezi tím? Musela jít, kdy byla poslední aktualizace právě. Jsem teď stahoval právě novou, ale já jsem to nezdíl dlouho strašně.
Počkám ťa, ale na rovinke, aj urobím slip. Pozícia.
ja som pomaly na teba. Tá, musíš sa držať. Tá. Proč mají GTčka boxové stání jako první? Nevím. Dobré. Nebo to je náhodně? Ví to někdo? Není to jedno. Je to jedno. Jenom jsem zvyklý, že je to podle tříd. A ty rychlejší bývá vždycky jako vpředu, víš si. No já jsem měl vpředu, možná to je náhodně. No možná jo, já jsem tam potom. Je to jedno. Už jsi vymyslel strategii, Lukáši. Jo. Musíš rozsekat Lalu? Pak já se vyndám sám, prosím tě. Okay. Tak se budem tlačit. To je jedině tak. Tak straty jsou jasné. Prvně média s plnou a pak zbytek na hrdech. Tak jo. Asi není moc co řešit. A média to nevydrží? Těch 60 minut? No. No, nevím. Možná jo. A kdo by se chtěl trápit? Přesně, já radši zkusím tady ve safe a v prvním závodě můžu riskovat. Zdar, chlapci. Zdar. Ahoj. Ty vole, kam nahrá ten skin pack, vole, řekněte mi rychle. Ten normálně se složkou hry. Ale jde to i bez toho. Ale nemusíš to mít. Ale jo, ten safety card. Safety card ti to na... jo. Abys nepanikařil, tak do konce kvaldy je 3,5 minuty, jo? Jo, super vole, super, hnedka. Můžete odpočítat na hlas? Jo, děkuju, to se určitě nespletu, až tady budu klikat, vole, věci. Rozbalit soubory, vole, kam to mám vložit, vole? Co konkrétně? No, absolua. A, se koukám. No a ten, ty skiny, kam už to jde? No, jak máš tu složku content, tak ji skopčí tu složku content. Já chytnu vždycky ten zip a přetáhnu ho do content manažeru. Tam dám install. Nedávám to nikam do složek. Ty skiny myslím nejdou. Skiny nejdou? No myslím, že jo. Ty jsi stáhl ty jsi stihl stáhnout skiny, vole, s tím internetem, to mě říkej. Já je nestahoval, říkám, že to jde bez skiny. No, nemáš, že? Na co takže skiny, vole? On to sice neodzkoučil, ale jak chytrý, že ví. Na co skiny a cigány? Ale skin pack kopírovat. Máš minutu 40 sekund, jo? A spíš tak ještě 5, vole, než se tady přepne na race. Já chci víc stresovat, to je lepší. A borci tam psali, že je dobrý to
jakoby zapnout Assetto nebo jako Content Manager až potom, co nainstaluješ ten safety car, tu apku. Tak a který je server? Já jsem viděl nějaký jedna nebo co, já vidím jenom jsem dva. Ti odkaz. Jo, poslal jsi mi odkaz, super seš. A je v rejstřetu taky. Na to, že ho chceš vystresovat, mu nějak moc pomáháš. Tak furt je to týmový kolega, víte? Tak jo. Install missing content. Password required. Jo, to nejde. Jaký heslo, vole, kurva, vole. Banana. Banana. Banana? Kdo má, co má, počkej, co jsem to chtěl. Na kolik kole ten závod? Na neříkejte 60 minut, jo. Ne, 90. 90, vole. No. To je kolik kol? Děleno dvěma, zkus třeba. Třeba 45, vole, minus nějaký safety car, ne? No, přes nějaké třeba 44, 45 kol, minus 3 kola za safety carem. Takže 41 kol, plus vole dvě kola. Za půl litru, za půlku benzínu. Za půl litru. Za půl litru, za půl litru. A když se dá plná, kolik se to pak vydáváte plnou na začátek? Jo. A jedete na hardech nebo na medium? Medium, ale ono to je, já jsem to testoval, ono to... Vymění to gumy za cca 20 litrů natankovaných, takže chceš mít v nádrži prostě co nejvíc, jo. A jak se vole nastavuje pit, vole? Jak máš vole, jakože options, tak úplně vpravo je pit stop strategy. Jo, ok. A tam si tam musíš naklikat. Ale bude vtipný, protože máš 4 měsíce nejel žádný online závod. Jo, pecka, jsem to stihl. Hele, za jak dlouho se startuje? Za asi tak chvilku. Půjčou, když stihneš. A fajfku? To asi dva. Ok, tak já jdu na fajfku. Ale jsem si pítí hrozně. Fajfku, ty vole. Já máte šestku. Ne, jo. Jo? Tak na ty jedeš default, ne? No, no to je nějaký divný. To je nějaký divný. 125 třeba tankovat, ale mělo stačit. Že plnou a 25 do tanku. Když to je fajn, to se dá nedá snížit na minimum, to musím překlikat všechny kvality. Bych dával šestku. No jo, no. Tak. Ano. To musíte, takže tak se to dělali taky. My to máme Formule 1 styl, ne? Nebo to... Prostě podle citu to máme, Franta. Yes. 156. Yes. Default. Studna umí kouzlit. Bude pržet? Se neví ještě. Tyve, kde já jsem si dal to vypínání těch stěračů, fuck. Počkej, pršet. Jak pršet? Jak jdu nebyl. Jak jdete křídla? Nevím, já myslím, že nejdeš... Jdete velký nebo malý? Vpředu jedna. Vpředu menší, vzadu 9. No a ty máš co ale za auto? Ty máš tež Lambo? Já mám úplně jiné, ale já mu řeknu můj set, tam je to jedno. Ne, tak já jsem když to je to. V pohodě. Zelený, zelenkavý. Hej, to stihnu ještě ty kvality vyzkoušet, koukám. Jseš rychlík. Tak stíhám to, co mám dělat? Teďka nic, teďka čekej. Nic, ale. Teď furt čekám, jo, ty vole. Dobrý, no. Pit stop strategy, vole. Jo, kolik mám dát litrů, vole? Teď tam 30, vole, asi safe. Okej. Hlavně se tam naťukej ty.
Tlaky. Tlaky, vole, no. A kompa, no, musí být správnej. To na, tak naklikám až na další stage, vole. Jo. A bída tady je na safety car, nebo jak to bude? Jo, nebo se jde na, nebo se jde na upku, že tady nemluví. No, bída je safety car, no a safety car ten fyzický se týká TCR-ek. My GTčka jedem na toho, kdo je leader, ten funguje jako safety car. Jo, to ti bude ukazovat ta apka, no. Ty vole, tak teď jsi mi pomohl, kámo. A ty nečetl pro pozice nebo co? To je test, to nečtu na test, to čtu až po testu. Proč mám zase takový dám, no? To je stejně po každý, ne? Tak jako. Kdo jede na apku a kdo jede na safety car, co? No apku mám. Jo, a že si musím zapnout, počkej, vidíš, dobrý nápad. GTčka na apku a TCRka na safety car. Jo. Že safety car pojede jako za náma, jo, za GTčkama. Jo, jo. Zajímavý. A Balda tu není, jo? Ne, na co? Chybí mi můj teammate. Je pravda, že by Valda tu měl být, teda. To je ono, a kde je zloprcek, vole? Zloprcek? A tě to, vole, pitíš vík, co furt dělá jenom problémy, vole, když to je zloprcek. Ale proč to, vole, kolik nás jedu, moc ne? Je tady ten Red Plex, má jezdil asi tak, vole, tisíc kol. Je jako první. Jo. To jsem já, no. Proč mám ping 140, vole, co to je? To je asi to kurza. Ty máš mám plus 30 kilo, ty vole, to je nedostanu na začátek, si jo. Ty vole, větší hit. To nestihám odklikat, kurva. Jedu jako softy. Menší tlaky, jo? No tak uberu kapku, ne, asi, když je hodně větší teplota. Předtím bylo 28, ne? A teď je 30 něco. Dobré, já nevím, to je. Odklikám, to je, vole, než, to je asi to, vole. To ty seš taktik. Počkej, ale roli start to je z místa, jo? Ne. Jo, ne, vlastně se jede kolo zaváděcí. Aha, no. Ty si to nečet. Velký rozdíl. Ty to nečteš, vole. já jsem si to nečet, ale byl jsem se jako nakouřit, vole, takže jsem to zapomněl všechno. Hlavně, ať mi ten safety car nenabůra. Děkuji. Začíná se z dvou řadu, jo. Jak to, že jsem druhej, vole? Nebo, jo, jsem... Jo, jasně, já jsem poslední za TCRkama, takže teďkom TCRka můžu předjet, že jo? Jo, je, normálně. Jo, jo. Takže jedu zprava, jo, když tak. Kde vidím nějaký GTčko? Už daleko lepšitu, vole, jeď. Já jedu, už to nedrží, vole. Já potřebuji tu apku ještě, vole, na ten safety car, kurva. Počkat, ten single file nemá se držet na jedné straně jenom, jako vlevo? Proč? To až mě... Ale potom při tom dalším tom, že? Jo. Tady to nemá smysl, protože tady nás TCRka nemají proč předjíždět. No ale tom tam ze zadu, když to má GT jedničku, ale byl až za TCRkama, ne? Takže potřebuje předjet vlastně, ne? Jo, to předjíždí, prostě se zařadí na konec GTček. Zmizne ta safety car upka, když to už nebude potom, jakože, no? Zmizí to pryč, jo? Bude to do hajzlu. Nebude, neměla by blikat. Ale uvidíš, já nebude blikací. Jako to pomalý studený kolo, ty vole, já mám pocit, že mi nefunguje volant normálně, ty vole. No to je úplně, jak je to měkké totálně, tak... Tak to nejde cítit moc, no. To je nezvyklo proti iRacingu tohleto, ty.
A hra tady je za mnou, tak to je dobrý vědět. Pomalu na 80. Levačka obsadená, levá čistá. To asi nemusí říkat, ne? Snad tě nikdo nenapálí ze zadu. No právě, aby mě nenapálil ze zadu. Kurva na pneumatiky. Jo, klouže to dost. Mi se to tak líbí totálně. Vypadáš vole happy tady. Oj. Ale to měly být hodiny. Tak si tam bojujte vepředu. Sorry, Lukáš. Oj. Tam brzy brzdil, no. Se bojím brzdit později. To by všichni. To všichni. Super. Tak počkáš na stage 2, ne? Tady 10 kol ještě odjeď. Jo, to dáš. Kámo, tady nebudu jezdit sám, vole, na té trati. No, počkej. Ještě tě nahání, ještě nahání kupry. Já mám hlavně pocit, že mi nejde feedback, vole, na volantu. To nebylo strojný vagovám, ale já mám prostě měkký volant. To je to lůvkou určitě.
Jo, tobě se to stalo taky? Nebo? Ne, ne. To je gumový, jo. To je Jardo, na kolik máš nastavený feedback? Stejně furt. I jako ve hře? Jo. No a nechceš mi říct ty hodnoty, jestli to zvládneš? Jako ve hře? Nebo jako nevím teď co myslíš? No, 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 no. Mám normálně 100% a... Nebo... Nevím kolik je v content manageru. Tam se jako nepodívám teď. A teď úplně sluníčko mi vypaluje. Nadhera. Nadhera. Dobře to je, jde to počasí. Bacha na zadek, ono ještě možná o dva klíky se mělo snížit vzadu. Aha, fakt ty vole. Trošku ten zadek víc tě jakoby nese do zatačky. Jo jo, je to tak. Bacha na to, no. Luboš lep. A je, je. Jej, to pan dělá rastáren. Luboši, skoč do boxu a jeď znovu a klidně. Není problém. Tady. Dneska. Hele, to asi... Jako, no hlavně nejde feedback, jo, takže já aha, jsem... Jo, takhle. Nebo respektive jde mi, ale nějak slabě. Něco, aha. Co jsem dneska nainstaloval, tak dobře. Mi rozhodilo volant. Jasně. Dobře, já jenom, že víš co, že to je to tak... Já myslím, že to máš tak rozbitý, že se to já to viděl. Studna tam dostal špíra a pak šel do tebe. A ve hře jako plusem minusem si to nemůžeš zesílit. No. Máš jenom prohozený profil? Nemám právě, mám to nastavený všechno, jak jsem to měl. Proto je mi to divný. Já zkusím rychle iRacing, kvůli jestli to je volant nebo ne.
Nevím, vole, proč mám feedback, vole, to sračka. A to je dcerka. Konečně. Ojojoj. To je dcerka, který furt mezi sebou bojujou, jo, to filmy. Jaký chalý mě nahání. Nepoužívejte ty světla. Je to zpomaluje? Jo jo. Jo jo. Oranžová kupra, která je pro mě docela baví. A s těma kupama už je sranda. Jak máš na tom gumy? Blbě podle mě, ale nemám čas se tam pozdívat. Já taky nemám. Mě před chvílí zežloutl ten pár. Oj, oj, oj. Já mám levou zadní na půlce. Jsou odvojené.
Kolik kol je dokonce ještě stage? Je asi. Víš, je to 12,5, že máte. Ta a apka. Tak takový souboje jsem ještě v životě neviděl za Rastarem. Však se nezvykej. Ojojoj. Já už moc driftuju. Ahoj. To vypadá, jak když stojím na brzdě. Druhý kolo Rastare. Uvidíme. Neblokuj tak veľa zadné kolesa. Ďakujem.
teď jste v posledním kole, jo? Já myslím, že jo. Musíme už. Pane! Nepustím tě. Já se pustím sám. Jo, to vidím. Když tě vám zapomnu sadit. My jsme jak Ferrari na Monte momentálně. Tam, že mají jet ty kufry po 15. kole? Předit prvního, no, děkuji moc. Zase jsi kárem. Jo, děkuji. Máme killem? Jo, stovkou. GTčka držej levou stranu. My bad. Vidím se, že safety car právě nekouká na kupry vepředu a na ty kupry dvě vzadu, co se jako nahání, bo ztrácí místo. Proč to nemá tempomat, ty vole? Počkat, já mám dojet, vole, GTčka, že? Jo. No jo. Jo, GTčka, dojíždí GTčka. A já už jsem si, ty vole, tady si dělal pítí a to za TCRkama, vole. Tak nevím. Jedem. To nám tady to se hodně ujeli. Tady jste chlapi. To jsme fakt 3GTčka, jo. Ostatní byli v boxech. Jo, aha. Tak se zařaďte, ne? My vás musíme dojet, ne? Jo, tak to abychom byli zase safety carem, tak 15 kol. Vy pojedete do boxu, ne? Můžu do boxu teďka? Jestli chceš, tak jo, ale je to na hovno, ne? Když jsi první. A kdy mám jít jako do boxu, mi řekni, jako nikdy? Bude, v závodě, až ti třeba bude docházet penál. To já to tak udělám. Franto, proč mi radíš pičovinu? Dělej, co chceš. Dělej si, co chceš. Ale Peterko. Já to přel. Kurva. No.
Předěl safety card. Já to viděl. Jak to, že Vála jede před ním? Bo to stihnul. Dal nám všem kolo. Na výjezdu jsem byl těsně, tak jakože musel bych to zahampnout jako prase, abych se dostal za něj. No to směl, ale. Tak my tě měl taky předjedem, nás pouštěl, ale se to vypadalo. Cudná, co jsi druhý, co to je za post? To ti nemůžu říct. Zase ani admini, ale co to je, ve? Málem i lánu, tyjo. Já vím, to je strašně komplikované ty pravidla, no tady. Nazar, staré, na to se vidíme. To je má hero. Vidíš média, jo? Média dokonce nevydrží. Jo, já vidím média, no. Hele, ani Hardy. Aspoň mě ne. Ale mě jo, já to umím. Mě už teď bolí noha z toho brždění, vole. Nemal bys si doběhnout s ten safety car pro VTCR-ko? Single play, chlapi, single file. No to je pěkné, ale safety car je tak, kde, proč? Safety car je GTčko první. To ano, ale pro TCR máme my. No, a jo, pro mikro. Hrinečko by mali z bomby, ne? Hrinečko by mali, hej, doběhnout safety car. A proč naše CCRka je tady jedou tak pomalu? Snažíš se vůbec dojet, tyjo, v té kár, ale jede 80 nebo kolik. No jo, ale nejsme zase kárem. Ta nič, to dobehne a potom opustím, hej. Počkej, je tady rado obrtal, není tu som, nic. Tu som. Tak jeď, safety car dožeň. No však, ale ja som druhý. Už som predbehol toho. To? No lebo ten hrinečko mal dobehnúť safety car. Aha. Ale potom opustíme za safety carom. No, sme ho dobehli, dobre. A ještě jedno kolo za safety carem, jo? Jo, ještě jedno. Ještě jedno. Tady se jezdí tři, nebo minimálně pro Brno. Jsou to tři. No, teraz to nechápu, že se má vrátit na poziciu. No je, Hrinečko by mal jít naspäť pro teba. Hoši, len také info. Musíte vydržať teraz tie tri kola. Vida je už prostě starší pán, bojí sa všetkého a chcel to vyskúšať. Do šampíku budú zrekovať, aby sme všetci nezaspali. To je v pohode, ale nemáš toho... Nemáš... Ale ať klidne spomalí, pretože aspoň dožene kokeš svoje GTčka. Jo. Nemáš toho Hrinečka na Voicy, Mišo? Nie, lebo by ma mala predbehnúť naspäť, no ja som toto tiaľ dať safety car. Dobre, nechajte to tak, dúfajme. Alebo mu napíšte do server správy. Alebo vidíš, do server správy. Jojo. Nechávam tam miesto normálne na schvál. Predobrtala na tretiu pozíciu nech ide, je tam miesto. Jo, super. Tak ja som si odpoužil motor, vole, o kurva. To je král. Já jsem vám dejte mu nové auto, vole. Já jsem omylem podřadil, vole. Když jsem měl zařadit, no, takže čus. Jak to lívnul, vole. No, super, dobré. OK, misič přijal. No, tak nejdřív mě vyndá studna, vole, pak si já rozbiju motor, vole. Že studna někoho vyndá, to slyší prvně, vole. Já taky. Ty vole, ten písek vypadá kasno. Jo, díky, čau Míšo. Tam myslím, to je uniková zóna. A bylo to pokaž, že, vole? Borci, na jakém písmenku se zobrazovali jména nad autama? Vole, jako Ctrl L? Typy si tak to teď nedám. Auto Shift L. Ne, tak to už vůbec nedám. Nevadí, tak studna, ty máš jakou barvu? Zelenou. Studna je skořka zelená. John Deere. Ještě na mě vybrzdíš, tak to do tebe nadvu.
Já to to nemůžu. Hele, a fakt vám nepřišel jako feedback jiný, protože Verand říkal, že vypínali trošku nějakou fyziku nebo co? Mě trošku se mi nechtěl volat, ale nejsem si jistý, co to je tím. Mělo by být, no. Já jsem teda ve hře musel zvednout feedback ze stovky na 160, ale abych to cítil. Jo, jako je to takový měkčí, ale tak se rád dělat. Teď už se ho měnit nebudu. No jo, ale abych to měnil jako vůbec. Oni vypínali extended fyziku prostě. Takže jo, se to chová trošičku jinak asi. Proč? Já o to jaký nějaký bordel, nevím jaký. Jaký experiment. Single file. Ne, single file, single file. Nečtu, vole, neumím číst, neumím anglicky. Nečte opozice. Neumím anglicky. A německy? Ale slovensky, ne? Ne? Ty vole, mě to forslo zpětné, nebo jsem si ho zapnul nějak sám? Jak se to vypíná to zpětné? Taky nějak to pravesil. No. F11, myslím. Ano. Nadhera. Ty myslíš, jako, že když se bavíme, že to nečekám, jo? Stejně v prdeli, ty vole, já to, vole, jsem tady odjezdil 100 kol. Studna, vole, začal stahovat content, vole, půl hodiny před závodem. To není prostě fér, vole. Ale no tak, hoši, co se děje, bacha, bacha. Ten studený gumy se dějou. To nebyly studený gumy, vole. No, ty jsi mu dal bodyček, ale asi protože ti to ujalo, ne? Ne, já jsem myslel, že tam vlezu. Ne, no jako on. Ne. Já jsem myslel, že tam vlezu. Jo, bylo tam místo, no. No. Podíváme se na replay potom, vole, jak no, to bylo. No, jasné, v klidu. Určitě to bylo nechtěně, víš jako. Určitě, vole. Každý ti nechá insight do další zatáčky. Oj, sorry. Jo. Oj. No, v piči gumy, no. Nemůžeš. Tudy jsou buky. No. Já jsem si asi nesnížil, vole, ty tlaky na těch hardech. Nebo to nechápu. A já jsem dělat, nemám default tlaky, já jsou pěkně zelený. Že default ideál. No, nemáš to jistý. Okay,
3 sekundy. Sleduješ rozestupy? Jo. Jseš nervózní? Přes 2 sekundy na kolo nám dává. Zastávka by mi pak měla trvat zhruba 21 sekund. Jak zastávka? Ona bude ještě zastávka. Já ji dám. Aha. Tak to jo, tak to přidám. 21 sekund. Branda. Ztrácaš na to opretivu 2,9 sekund. Čas kola bol 2,09,2. Druhý sektor je 3,2 ztratený.
hazard, pane. Však jeď, jeď. Já jedu. A, tady. Ale to musí být docela nuda, ne? To, co my tady předvádíme. Boje až do konce. To se nepovedlo, no. Čekám na vás. Oj! Oops.
Bude tma? Na konci? Já nemám světlo, ale kurva. Automaticky ne. Připadá ti, že se na tu hodinu zatmělo, jo? No, no, slunko je jinde, stíny jsou delší. Stíha je reálna. GTčko. Jo, jo. Jo, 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 kampa je. Kdo mě kloužou? Zase tři kupry vedla sebe, nebo ne? A jenom B. A, tři. Není tam, vole, žádný limit, takže... To bylo neumyslný. To bylo hodně umyslný. No to nebylo, když mě nechtěl pustit strávy na trať, vole. To bylo hodně umyslný. Tohle sezóna bude zajímavá. Nebo já na tebe počkám. No. Teď už to Max Verstappen a Lewis Hamilton 2021, jo? Tahle ta akce. Mě zabijou? No jak, jsi debil, vole. Jako to tak? Na to může Assetov, vole. Je co jsem to neřekl, vole, tak jsem dostal ránu, vole. Sturna, listni si za tohleto, vole. Tohleto pádové. Tak, vole, je zavřený a respektuje to? Ty, já jsem přiměl zjauhnul. Jo, Sturna jsem dneska přišel jenom vyjebávat lidi, vole. No, Studna má něco proti našemu týmu, bych řekl.
Nic, já jdu vendat. Nevytahuj ho, ty vole, jsi zbástil? Pořád nejde na venč, vole, na pikinu. Přesně, vole, v asetu mě ještě neznaj. Tak se na to podíváš, tajný záznam. Tak se na to podívám, až vylezu ze hry. Tak. To je tam musel být centiák. Co? To jsem mohl cítit. Kingoš, vole. Když se podívat teď? Ah, sorry! To bylo kvůli forcefeedbacku. Jo, jasný. Ale se mi, že nedojdu ten závod, protože mě zajímalo, jak ty hardy vydrží, vole. Tak já s tím hovno. Já ti to řeknu. Jo? Tak jo, Prante, jste hodný, vole. Jo. Vedrině. Málem jsem si rozbil držku, kurva. Chceš to vzít boxama? Je to bezpečnější. Ono už to stejně nejde, vole, očividně. Já jsem to byl studno, no, že tam nekoukali na streamu, vole, zrovna. Ale. No to byl si. Nikdo to neviděl. Ne. Celý jich, vole, 11 lidí, vole. Celý svět to viděl. Koho jsem zabil? Ukáže. No. A to tam taky bylo vidět, jo. Jo, to tam bylo vidět, vole. Ještě strafil mě, vole. A modrá supravda byla mě málem. Nejlepší v iRacingu v turnoví, jak jde o to číslo, tak jde save jak cip a tady bude o hovno, tak je prase. Já myslím, že to vyjde. Rata je vždycky smutný, že nemáš s tím bojovat, viď? No. Tak to si píšme. Zpomalit a zařadit se za tebe. Myslíš, že je lepší mě vyjebat, než udělat to, co říkáš? To je jedna z dvě na ten prolog, vole, fuck it. Už vím, že tě nebudu zavírat nikdy, nikde. Nejdřív tě vyndám a pak je předjedu. Na ostří nože. Ale neboj, Martine, možná mě předjedeš, protože já nevím, kolik mám paliva vůbec. Já taky ne. Na to, takže 4 stupně udělali, vole, 3 PSI, jo? Nevím. 2 PSI. Bez nevím. Se snažím se nevysekat. Dobře děláš. Tak se, dej si odstup větší. Ne. Thank you.
Kámo, co to kecá ten, vole, Lukáš? Je ticho. No co slyšíš? Tady. Pohodě. To bylo v boji. No nevím, nevím. Jo. Jo, ale už je v pitu. No. Měli jsme místo si Cooper namalovat na BMW, Alfu a Mercedes, a to bylo něco zajímavější. Mě by zajímalo, jestli z toho bude nějaký aspoň záznam. Jo, bude. Jahy. No však Verno vysílá. Jo, to je fajn, no. A Radstar nabral rychlý tempo. Jo, to si vzal, kde, prosím tě? Kde už je vidím zatávku? Koukej, ty jsi viděl moje auto, jak velký mám damage? Neviděl. Nemáš, ty vole, tam nic nemáš. No nejede to, vole. Tak, jsi vzal špatný auto. Máš auto? Ferrari nebo co? No, to je cerko. Jo, tak to jo. Máš na tom gumy. Dobře, žlutý. No jako klouže to, no a tak prostě... Zase. Thank you.
tam jel? Jo. Já spouštěl. No ale moc jako. Myslel jsem trošku brzdy, jo. Jako já nechci vědět na těch gumicích, jak budou potom vypadat. Jak vypadají tatí. No zrovna o to vymluví na streamu, říká jaká jsi mrtka, vole. Jo, to věřím, to věřím. Míšo taky. Ty vole, já to viděl, já viděl jak letíš, tyjo. Ale dobře, vlezl jsem se mezi vás. A já jsem potom zapomněl brzdit, abych to dobrzdil, jakože bych obloučkem vyjížděl zvenku. A já jsem zapomněl brzdit v tom šoku. A já že jsem čunět, tyjo. Tam málem se střelí dvě auta. Ale nic se nestalo. Půjdeš. Jsou KO ty gumy. Jo, ty moje taky. No, aspoň ta levá přední, která je úplně. Já mám ještě zelenou, ale za chvilku to padne taky do nutýho.
Ježiš, ale ty jsi přezouval. Ale jste se tam nějak třískali, ne? Proto mám ten náskok. Ale stejně by si byl před náma. Já byl pomalej, ale Lukáš jezdil lepší časy. Bacha GTčko za nám. Možná kdyby Lukáš byl vepředu, tak by asi by si byl za ním. Jezdil o sekundu líp. Kolik máš paliva, Rockstare? Vůbec netuším. Já jsem si teď nestáhl chapku na palivo a na displeji to nevidím. Tak to už bychom mohli zajet, ne? Zapomeň, nejedu. Zase ne. Thank you.
Levý už nemám. Já ještě mám. Aj přes ten smyk. Dobrý. Aha. Jsem vpravo, jo? A jsem v hajzlu. Vidím. Ty vole, to bylo hustý. Jedu. Ty vole, zeď. Co jsi říkal, kam jdeš? No ty vole, ty jsi ožralej snad dneska. Ty já nevím, kdo tam dá zejít takhle do cesty, kámo. To má z toho sprintu, vole, co jel. Někdo jde s boxou. Špatná konstelace. Máš jste zabil hrušku nebo někoho, myslím? Já? To je hruška tam levo. Taky ne. Tam se děli jiný věci. Já to radši nechci vědět. Už jsi otevřel chat? Ne. No, tak vidíš. A reporty můžou až zítra, takže. Jo, já dám jeden. Doufám, že aspoň na branka, jo. Ne, ty se vyřídili sami. Naježdím do posledního kola. Ale chlapci nic, ale tím mějte se. Plus. Hop, to lepší. Hele, Jukro, když, Jarda, vole, zítra, když tak budeš mít prostor, že bysme jako já ten feedback, já jenom chci zkusit něco. Jo, okej. Okay. A ti klidně pošlu screeny, co mám, no. Hele, nebo se jenom podívej potom na Lambo, jestli tě můžu poprosit. A podívej se, jaký máš nastavený feedback přes tu aplikaci jako přímo ve hře. To já mám default. Default, no, tak já jsem to musel zvednout ze stovky na 160, abych ten feedback měl stejný, vole, jako předtím. Takže někdo nějaký trouble, no. A content manager mám nastavený podle tebe a profil mám od tebe taky. No tak nemůže. Já jedu TCR, no, tak třeba na toto nemusel mít takový vliv, no. No ne, já jsem to psal Veronovi, on říkal, že jako zvedat feedback ze stovky na 160 je prostě ranec, jo, že to je někdy nějaká chyba. No, já jezdím 20. Ve hře mám 20. 20. No ale jako... to máš v content manageru, nebo přímo v tom autě? No tady ve hře, co dávám plusem a plusem a minusem. V content nevím vůbec, co tam je. To máš asi 100, to ne? Asi jo. V Faldě 75 myslím. 75. Nebo 65, jo, nebo 100? My máme s Jardou na DDčku 46, mám takový pocit, že tam je. Já nevím, já jsem to pak upravoval, takže nevím, kolik tam je. Aha, tak mi pošle screen. Já se jdu, vole, v klidu spálit, vole, protože... Už toho dneska bylo dost, vole. Se budu sprchnout, jsem celý mokrý. To pak jo. Já myslím, že... Konec. Ještě teď jsme v posledním kole. Leader is on final lap. To říkal hned. Poslední zatáčce dokonce. Ještě týden se ke mně studno nepřibližuj, vole, protože vole mi bude cukat vole ruka na volantu. Ještě že budeš zádu, vole.
Já spíš dojebal celou strategii, asi jsem neměl tankovat celý palivo až v pitech. No. Jdeš tak s pekinou příští týden, vole, stupnu s křípem někde, vole. Jasně. On z toho stojí, vyvázne bez zranění a my dva budeme mrtví, takže to je úplně zbytečné. Ale zase se uklidníš, viď, trošku. Já jsem v klidu, vole, já nemám žádný emoce. Jo, ale asi na dva pitstopy, jak voláda. Stopro, no. Tím, že je neomezená rychlost v boxech, tak to je asi jednoznačné. Tady je rychlej nájezd i výjezd, to samý bude Route America, takže ten pitstop je krátkej. Přesně. Vač mám úplně na nula ty levý. Ale chce to víc lidí. No, no, každopádně, no. Jo, tak když studna nebude zabíjet, vole, lidi hned druhý kolo, tak nic dojede, vole. Já mám gumy úplně v pohodě. Ale s mojím jízdním stylem, no. I když ten smyk, já nevím. Ale nepoznal jsem to potom, možná to kolo potom bylo takové trošku chabší. A to bylo možná tím, že jsem se třepal. Třepal. Kolik jsi měl na konci? Já to nemám v procentech, já tu mám prostě úplně také trošičku jenom. Leva zadní nejvíc, že? A jenom úplně trošinku. Milimetr, ty vole. Ale není červená, je žlutá furt, ne? Změnilo se to v červenou prostě. Jo. Ale když to změní v tu červenou, tak to většinou už by fakt jako na hovno. To už musíš vyměnit, to už se nedá většinou jen dobře. Na dva pity, no. A to jste nevěděli předtím. Ne. To jen tak podjebávám. Ještě se podjebal teďka a ne až v prvním závodě. To bychom byli úplně za idioty. Jako já jsem byl o nějakou možná půl sekundu horší tempo, než jsem čekal, protože jsem mi furt předlakovaný zadky a přehřívali se a strašně to klouzalo. Nevím, jestli tou teplotou tratě, nebo... A je to pěkné poježdění. Je to luxusní, ty vole. Jako rok a půl jsem nejel a hned ta kapalba úplně... Pecka, líbí se mi to.